Strana 20, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vypočítejte z paměti. Máme sčítat a odčítat desetiná čísla. Jak se to dělá? Jo, sečtou se zvlášť celky a desetiny. Takže 0,4 desetiny plus 0,2 desetiny. Takže celky to je 0, a desetiny 4 plus 2 6. 0,6 desetin. Odčítání. Celky 0, desetiny 5 minus 4, 1, takže 0,1 desetina. S tím by asi tady problém být neměl, takže na to se za chvíli podíváte, ale tady u d. 6,9 plus 0,2 desetiny, takže 6 plus 0 rovná se 6, ale pozor, 9 plus 2 rovná se 11, což je 1,1 desetina, takže to potom nebude 6,1, ale 7,1 desetina. Tady si to můžeme trošku představit jako na číselné ose, kdy tady máme 7 celých, ale my jsme tady na 6,9, což je jedna desetina před sedmičkou a ty dvě desetiny rozdělím na jeden skok sem a druhý na tu desetinu zatím, což je 7,1 desetina. Jo? Pamatujete, jak jsme přecházeli přes desítku v první ve druhé třídě, tak tady použijeme něco, něco podobného. Takže 7,1. No a tady si to zrovna znázorníme. No, tak, tady máme jednu celou a teďka 1,1, 1,2 a teďka pojedu 0,9, 0,8, 0,7, 0,6, 0,5. To by mě mělo stačit, protože 0,7 rozdělím na tady, když uberu dvě desetiny, tak jsem na jedné a ještě, to byly ty dvě desetiny, na pět desetin. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A kdo mě poslouchal, tak říkal, že jsem tak slyšel, že jsem to říkal, že to tady stačí do 0,5 desetin. Ano, dovedeme si to představit. Nebo ještě jednodušej 12 bez 7 rovná se 5, ale nezapomenu na tu desetinou čárku. Tech možností, jak si pomoci je víc. Tohle to je na té číselné ose, to vypadá asi nejlépe. Tak, no. Ten zbytek už zvládnete, tak se do toho dejte. Na chvíli si přerušte video. Tak to ještě spolu trošku vypočítáme. 10,8, 7,2 desetiny a pozor, 8 plus 2 desetiny, to je 1 celá, takže to bude 5 celých, žádná desetina. Tady 12 celých, také žádná desetina a tady to je 17, ale tady to zavání přechodem přes desítku, nebo ne přes desítku, ale přes celou. Tohle to je 13, takže to bude 18,3. 18,3 desetiny, tak dvě, ale pozor, bez osmi, bez jedné, takže 1,9 desetin. Já tady ještě trošku Smažu ty malůvky, kterým jsem si pomáhal. No a teď se podíváme na to řešení. Mhm. Dobře, dobře, dobře. Tady taky, tady taky. Tak, není na tom nic těžkého, možná trošičku tady ty přechody přes celou, ale to se dá natrénovat.